Já jsem byla velice překvapená a přiznám se, že trošičku jsem váhala, ale vlastně hrozně moc jsem si to chtěla zažít a jsem ráda, že jsem tady. No, asi možná trošičku něco ví, nebo si myslím, ale těším se na to, čím mě pan Kraus zaskočí. Je tak, otázku asi úplně nemám na pana Krause. To asi nemám, nechám to na něm. Tak teď se momentálně cítím velice nervózní, jsem nervózní, ale zároveň se těším, takže se střídá pocit nervozity, obrovské nervozity, ale zároveň i nějakého jako adrenalinu, že jak to vlastně, nebo teda doufám, že to dopadne všechno dobře, ale těším se, ano, těším se. Jsem trošku nervózní. Děkuju. Já taky.